Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jan Tonda Pulpán. Pan Jan Tonda Pulpán, jak vidíte, se věnuje... Jo, to máme, kdybychom se pohádali. Tohle není zbraň, to je nástroj. Se věnuje vlastně, když to když tak mě opravte, životu v pravěku. On tam špatně cestuje, ale taková hra je to. Je to taková vaše, váš koníček, vaše hobby, věnovat se tomu, jak lidi kdysi žili plus minus pravěku. A ono potom se to tak přehouplo, že teda je to teď profese. Teď už je to vaše profese. Je to moje profese. Vy jste povoláním muž z pravěku. Já jsem pračlověk povolání. Pračlověk povolání. Aha. A to není špatný, prosím vás. No a ta profese spočívá v tom, že máte nějaký praplat nebo... Co živíte tím, co pochytáte? Mám často takové období, kdy jako doufám, že přijde a je to takový praplat před tím platem. Jo. Ale on pak přijde. No ne, tak ale... Já si jako odskakuju do té moderní doby. Jo. Dělám takové mosty, chodím z jedné do druhé a přenáším, co je třeba. No ne, když je to i povolání, tak jako jsem chtěl vědět, jak se to... Jak? Mám říkat ty zajímavé věci, anebo ty hrozné? Zkuste hrozný, když tak pak dáme zajímavé. Hrozný. Tak hrozný je to takové běžné malé podnikání, kdy vás otravují všechny ty úřednické věci, komunikace se zákazníky. No ale zákazník je kdo? A zákazník. Zákazník je někdo, kdo by se chtěl podívat do pravěku. Ano. A nebo je to muzeum třeba. Dobře, a když by to byl někdo, kdo by se chtěl pojít do pravěku, tak vám zavolá a řekne, pane Pulpane, já bych chtěl trošku pravěku. Ano, ano. A vy přijdete ke mně na zahradu, rozdělíte mi tam boheň. A může to tak být? Já hodně čekám na to přání nejdřív. Jako ty lidi si řeknou, co chtějí. Představuje. No a potom malinko opravujeme tu představu o tom, jak ten pravěk vypadá. Jak by se to dalo udělat. A vy jste si to nějak nastudoval, nebo se tomu věnujete nějakou dobu? Věnuju se tomu už dlouhou dobu. Jo. A tady máte... Pardon, já jsem vám přinesl, kdybyste nevěděl pak někdy, jak se obléknou, tak tady máte katalog takový, aha, ne. Kdy se, jak se v které době oblékalo. No tak tohle jsem já v sobotu zrovna. Abychom věděli, jak ten pravěk vypadá, to byl ženský kroj keltský zrovna. Ano. Ne, ale tak mě zajímá, co všechno bych si mohl případně s vámi domluvit, jako za akci. Že bychom udělali nějakou akci třeba v rámci společenského večera. Společenské večery bývají nevhodné. Nevhodné. Čili ano. To bychom byli sami jako pravěk na zahradě, my dva jenom, jo? No, to jsem asi ještě nedělal, takhle jako jeden na jednoho teda. No, ne, ale tak jak by to jako, nebo co je ta akce? Ta akce může to být třeba takový jako kurz rozdělávání ohně. Jo, kurzy, aha. Tak, no a může to být jako víc, pokud jste pokročilí, už některé jako věci zvládáte. Já jsem pokročilý, pokud je o pravěk, tak jsem určitě pokročilý. No, tak by to mohlo být tím pádem víc doopravdy a mohli bychom prostě jako odložit civilizaci, nevšímací chvíli. Že bychom si spolu rozdělali oheň, upekli nějaký maso nebo ulovili ho nejdy. Ano, ano. A totiž ten krásný zážitek je, ta síla, která pak přichází, je v tom, že vy máte ten pocit, jako že když nic nemáte, civilizace je pryč, vy jdete nahatý do lesa, tak se za chvíli vracíte s civilizací. Buď nebo s policajtama. Nebo s policajtama. tak, nebo. A říkám, to mi řekl Pulpán, že normálně se takhle tady můžu projít, ale... No dobře, ale kdybychom třeba byli, jako, že bych si vás objednal na to, že bychom žili jako v pravěku a my bychom tam byli opravdu jen dva, nebo by nás bylo hodně pokročili, víc je to jako větší sranda většinou. Víc lidí tam je. Víc lidí je lepší. No. Jsou tam, jak starý jsou ty lidi tam? No tak dneska ráno jsem byl mimochodem ve škole, která se jmenuje Archa. Ano. A tam bylo 50 dětí a 6 učitelů. Jo. Tak typuju, takže to už je hodně zase. A to zase se ukazuje už dětem, jak se žilo v pravěku. Jo. No a s dětma jsme si vyráběli oštěpy, rozdělávali jsme oheň. Aha.
ještě jsme něco dělali. Jo, ale prostě, aby se naučili, nebo vlastně to, co se učí, takže to vidějí prakticky, jo. A vy teda opravdu rozděláte ten oheň? Ale jo, jo, jo. Jo, no za jak dlouho? To je taková ošemetná otázka. No, to já vím, to 3/4 hodiny už to bude. No, totiž, jak vypadá profesionální pračlověk moderní dneska, že jo, tak přijede autem, má jako plné auto různého vybavení, tam vyndám jako v plastové krabici, mám připravené všechny ty věci krásně připravené, suché, na to rozdělávání ohně. Ohně, no. A v takovém případě, když nic nezapomenu, no tak je to jako za minutu hotový. Jo, no to je jasný. No a pak je to legrace, když teda jako tohle nemáte, že jo, a venku je mokro, sněží, prší, no tak někdy je lepší ten oheň rozdělávat. A no dobře, ale co, kdybych chtěl pravej pravěk, to znamená, že jsme byli v lese, že si ulovíme. No, a to je krása, a to potom jako jdeme, a třeba jako den si někde putujeme a víme, co nás čeká, a tak si jako sbíráme ty troudy a pomalu si je sušíme, no a třeba druhý den můžeme rozdělávat oheň. No počkejte, vy mluvíte o ohni, ale mě by zajímalo jídlo, co budeme dělat? Jo. Jídlo, no to patří mezi ty pokročilé kurzy, no a jíme pořád, protože... No ale co ulovíme, nebo vy to ulovíte, co? Jako... No, já bych to neulovil. No zase, když jsme tady u nás, no to je trošku nelegální lovit. No dobře, no tak jako no, nelegální. No, tak chodíme... A co bychom jedli, jako? No, chodíme většinou po zelenině, to není problém, že jo? Zeleniny je všude spousta. No. Zelený je zelenina. No. A jí zde skoro každá. Jako, že bychom žrali nějaký obilí, jo, nebo co? No, to pozor, ještě ani obilí ne, k tomu jsme se ještě nedostali. Zelenina to je jednoduchý, tam máte ty vitamínky, že jo. Ale přece, když vidím zaběhlou drůbež. Ale máte hlad, že jo, no tak. Vidím zaběhlou drůbež, slepici, chci ji vrátit, ona mi pojde v ruce, no, tak. Tak. Možná znáte takový ten recept na cikánský způsob, ten je velmi pravěký, že slepici zabalíte do jílu celou i s peřím, dáte to do ohně a potom jenom loupete a peří vám zůstane v jílu a slepice je hotová. Jo, to takhle je, jo. Jo. No ne, protože jako, že bych si udělal pravěk bez jídla a bez lovu, tak to je nesmysl, ne? No, jistě. No a co večerní zábava v pravěku? Jak to vypadá večeru v ohně po jídle teda? V pravěku... Aby jsme tam neseděli furt jako na sucho. A... No tak buď jsou slavnosti a to je výjimečné. No to mě zajímalo. No, ale pozor, to není jako dneska slavnosti, oni mají většinou nějaký význam. To je jedno, ale no. Jako byly by tam ještě nějaký ženy v pravěku? Tak... No jistě, jo. Asi tak polovina. Jak by byly oblečeny asi? No tak to je ta, na to máte ten katalog, protože ono to je po každý jinak. Ten pravěk je hodně jako dlouhá doba a ono před 3000, před 5, 6, dobře, ale... 50, ale... 700... Ale je jich asi dost tady podle těch fotografií, tam je hodně spousta žen. No, ano. Hodně pravěkých je, jo? No, jistě. Kolik jste schopný sehnat pravěkých žen? To záleží trochu na motivaci. No, kdyby to měla být velká pravěká ženská slavnost, dejme tomu, no. Tak kolik byste jich sehnal? Pravěká, no už jsem jich viděl pohromadě třeba 50. 50? Hmm. Pak to jsou velký ohně už, jako. Mm-hmm. 50. A každá je oblečená v rámci toho svého období, nebo je tam nějaký dress code? To jsou zase, potom jako, záleží, o jaké akci si teda povídáme. No ale... tak mě, tam, co jste chtěl těch 50, co to tam, bylo za akci? Tak tam byly, ano, tam byly z různých období. Jo, a co to bylo za akci? To bylo setkání ze všech období? No to si nechám pro sebe, omlouvám se. To si necháte pro sebe, aha. A vy jste tam byli celou noc, jste byli v pravěku, nebo jste pak vystoupili? Jako, ne? Jo, to jsme byli dokonce několik dní v pravěku. Několik dní, aha. A bydleli jste tak jako v pravěku? Ano. A jak se bydlelo v pravěku? V jeskyních? To už je dávno hodně, ty jeskyně, on zase říkám pravěk je takový velký. Ano. Ale většinou to má něco společného s jílem a hlínou a omazanými stěnami. Většinou je to blíž k zemi, než jsme zvyklí. Jo, takový. Většinou jsou tam kožešiny a něco podnímá. No počkejte, vy říkáte většinou, vy říkáte, že ano. Tam těch žen bylo 50, tak si přece večer nehloubili všechny nějaký důlky na spaní tam. No ne. Důlky už jsou dávno hotové. To už měli. Všechny domy, chaty, všechno je hotové. Jo, to bylo připravené. Mm-hmm. Aha, tak to jo. Tak dobře, tak to se stručíme. Tak já bych si vás chtěl objednat, dejme tomu, že bych to chtěl u příležitosti nějaký rodinný slavnosti. Ano. Na zahradě. Ano. Chtěl bych to s ohněm. Jo, tak rozděláme oheň. Budeme vařit, jasně, na ohni. A nějaký tance taky. Ano, tak budeme tancovat. A to bude ty bubny, nebo co se to, na co se hrálo? Bubny takový. Jestli tu mám něco. No to, co tady hledáte teďko? Já
pardon, můžu dělat no. Randal. Ono to není tak úplně hudební nástroj, ten taková spíš praktická. No dobře, takový to jako, je moc fajn, no, ale no, já myslel... No. Bubny, ano, bubny, ten jsem byl velký, ty. Ten jsem nevzal. No, bubny. No potom hodně hrajete jako skrz tělo vaše hlasem. No to je jasný, že jo? No. Ale šili tohleto. A dejme tomu, že bych to chtěl třeba večer od 6 do půlnoci. Ano. To by jistě šlo. To by šlo. Ale by byly jenom jednoduché recepty. Oni některé jak trvají recept? Víc. No, budem vařit, že jo? Budem dělat jídlo taky. No, vařit musíme, než je no, to no. Ale oni některé ty recepty pak třeba trvají 12 hodin. Když jo, to vaření jako. Podzem. Ne, to bychom udělali nějaký rychlý to zajíce nebo něco takového jenom. Rybu. No, takovou lehkou pravě. Žaludovou kaši. Jakou kaši? Od Denky o Robince, že jo? Trochu škrobu, aby jsme měli. No, no. No, to bych tím bychom vycpali. To vy byste si přivez, jako. No, nebo bychom to mohli předem spolu těžit, ale to je sranda teda. To se dělá na dně rybníka třeba, jak je tam to bahno. Jo, tak to já nemám, to nejsem úplně. No. Ale, že bych těžil na rybníku. Ne, ale tak tohle, kdyby to bylo těch 12 hodin. No a teďko bych chtěl, abyste tam přivedl nějaký tanečnice, ještě třeba 10. Jo, no to je trošku teda, to už je jako velké, to by bylo drahý, protože tak 8. Se špatně schání. No, to bychom museli, to bychom nějak domlouvali tu motivaci výrazně teda. Jakou motivaci? Oni jsou zaplaceno. Jo, takhle, no. No, já bych to celý zaplatil. No, to je ta závěrečná otázka, kolik by to stálo asi. Jo. No, 8 tanečnic s tím, že bychom měli, já nevím, jenom takový koroptve na rychlo, nějaký chvíle. To od 5 do půlnoci, no a nějaká medovina, pití, nebo... No, to by bylo nejméně tolik obsidiánu, kolik neunesu. No, kdybyste to mohl přepočítat na měnu normální. No, tak vy byste to chtěl v obsidiánu? Bylo, no jasně, no, tak to by bylo asi tak jako velký měšec jantaru. Velký měšec, no to by nebylo tak špatný, já mám jantaru plný barák, ale... Kdyby jsme to jantar přehodili na prachy, vy byste to nechtěl v penězích, vy byste to chtěl opravdu v jantaru nebo v obsidiánu? No, tak, Taky bych vám to mohl dát ve zvířatech nebo v Manchesteru? Manchester mě to látka? Nebere. No ne, takže bychom skočili do jiného období, to je bomba, hele. To by v pravěku vás obdivovali, že máte Manchester. Mm. No, alebo bych vám dal boty, to by se úplně podělali, ale. Jo. No ale tak kolik by to tak stalo, kdybychom tohle udělali od 5 do půlnoci s 8 holkama, jídlo, trošku tance, no. Jaký to plus minus, no. V tomhle, no, já to opravdu počítám jako teda položku a položku, musel bych si umět představit každý krok, který se tam stane, to bychom si museli hodně přesně. Ale nemusíme, jde to odhadněte, tak v obsidiánech byste to věděl, tak já nevím, jaký je kurz obsidiánu, nebo... Ale takový odhad, no tak, abych věděl, s čím mám počítat. No dobře, dobře, dáme to mezi 20 a 200 tisíc. A kde tam ten rozdíl jako naroste? No to jsou ty detaily. No ten 20 chápu a 200, kam bychom se, jak bychom se dostali na těch 200? No jako? Detaily. Jaký detaily jako? Bude 8 holek za 200 tisíc jako? Který tam budou polonahy jíst nějaký třešně nebo co? No. Za co bych dal 200 tisíc, je to právě kurva. Já si dělám jenom takovou prostou pravěkou tady oslavu a to, kolik to stalo 200 tisíc, no tak... Ne, pozor, to já se pohybuju teďka jako v levných věcech, to, kdybych je hezky oblíkal, ty holky, to bude dražší. No co bys, já vidím, jak jsou oblečený tady, no. Mají deky takový a něco, co si doma spíchli, ale... jako, tak je to vlastně folklorní slavnost taková. Ne, tak já vám to řeknu, kdybychom to jako vzali hodně vážně, no. Jo, tak třeba koukal jsem, kolegové ze Švédska dělali moc hezkou repliku takovýho vlněného svetýrku, asi takhle dlouhýho, pěkně tou pravěkou technologií a vyšlo je to v přepočtu asi na 600 tisíc. Jako ten svetřík? Ten svetřík. A proč mi to říkáte? Já nechci svetřík. Já říkám, že tahle nabídka byla velice levná. No to je možný, ale já nechci svetřík. Já chci 6 prostých pravěkých žen. Ano. Nějaký 2 bubeníky, koroptev nebo kůze, nebo co kde zabije. S tím, prosím vás, byl by tu nějaký dobrovolník? No. 6 žen, 8, no. 8. Ale počkejte, já myslel, ale to si pak vyřiďte, ale no. Nejdřív mě musíte dát rozpočet a ne 20 až 200 a mluvit o svetříku za 600, ale za 600 mě bude zpívat Adel na zahradě, ale. No
tak to uděláme jinak. Tak co kdybyste ke mně přijel na Velikonoce sám? To je výrazně levnější. No. Yes, yeah. Jan Tonda Půfa. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanobu tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.